počkej. To je tak strašně špatný stream. Jak to dnes dopadne a tak posílá 100 korun českých. Jak souvisí Adamovo honění, maminčin, Robertek a postarání se o babičku. To není Robertek, to je Albertek. No to je řetězec obchodáků, jako pozor. To má jméno, to má zvuk. You sound like you're a live streamer, just saying, like, no offense. Yeah, that's because I am. Who? Yeah, that's not somebody you would know actually. What's your Twitch then? Well, my Twitch is literally the same as here. Alright, let me just get your user then. Alrighty then. You streaming, Scotty? Yeah. Yeah. Yeah, we are two streamers, back to back. What the fuck? Let's go! Some quality German music. Jdu do vězení. Hello, my name is Peter Acorn. I work as an app developer. I noticed that you contacted me by email about developing a dating app. I will need your credit card number, expiration date, and 3-number code from the back. Thank you. Your influencer commentator and entertainer and world champion card player. Tak to je konec. Omluvte mě, mladá slečno. Dobrý večer. Kámo, to je Brunclík. To je Nevím, nechte mě se zeptat na jednu otázku. Do piče, už kurva! Vláda. Bouncenu přímo do jeho klínu a řeknu what's this, daddy? Tlač to, já nemůžu. Já taky nedělej, kurva! Hej, ale když to nestíháme vůbec, tak to musíme jakoby toho, vole, prostě jinak jako to dělat. Puma, ukaž Pumu. Od diamantu. Od kterýho diamantu? Chceš diamanty ty nemohu zrovna. firebaly? Ty se trefíš. to dát. Jo, počkej, aha, to je hezký. Pravým to musí vidět. Pravým. Aha. Dobré no, tak nemáme. Jeden zmizel a dobrý no, geniální, miluju svůj život. Tak si to kup třeba. To si děláš Planči. Já to jdu hned. Flash na bridge. Monster out. Ještě jeden. CT, monster. A nahrám shot. CT. Come on. Jdu na CT. Tak tam raka. Pěkně. Jednoduchý, vůbec jsem nepochybovala VCF. Říkala podle mě úplně, ty vole. To nevíde. Kamo, ne. Oni to neví. No. Pokud se vesmír roztahuje, znamená to, že i tvými nohy se dostají každý den. Pani, nezapínej to, prosím. Já jsem to zapala zrovna ve chvíli, kdy to řekl. Víš, že jste král? A to z Diamond 3 nejde, to jde z Diamond 1, proto dneska musíme dát rychlou Diamond 1. na sebe a je vidět taj tvoje mužné ručiská menší než 3 pošli mi pusu cez webku kamarád exnapi vrtulka exnapilov. Radku, děkuju moc za 13 měsíců.
V tom týmu jsem byl takovej checkout, no. Jo, tak to chápu. Akorát jsem neměl problémy se sociálkou v té době. No. Ježíš, Dobře, já se omlouvám, mně to přijde teďka tak strašně relevantní mím. Doslova jsem se včera díval na to, jak hraje nově servery Vovka Hardcore a za ním tam běhaly postavičky Čekyho dluh a sociálka. Nenechali ho to vůbec hrát, chudák, ty vole. Čáka. A vrátili ještě zpátky. Určitě spousta diváků si teďka řekne, proč dává karmu sakra do frontlinky? Proč to dělá? Proč by sakra dával někoho, kdo má být vzadu a je to nebohá žena bezbraná do frontlinky, aby tam zemřela? A to je... Teď nemá nic v ruce, nemá nic, je bezbraná, je to žena. Co mám říkat? Není to žena? Ale očividně ta myšlenka tam byla správná. Dali tam, aby chcípla, proto ji tam dál. Aby mohl dostávat iony a bonus do ahry. A pak jsem dostala novější, velmi moderní, skvělý materiál k 50 nám. A daroval 25 korun českých. Načapala jste někdy Adama při honění, či se... Nenačapala. Jak zakroutí tou hlavou, úplně prostě WTF. To už mu nevadí. V tomhle chatu by hodně lidí potřebovalo pomoc s orientací. Hele, já to chápu. Já chápu, že máte problémy s orientací a nejste si jistý, protože koukat, i přesto, že si myslíte, že jste hetero, na takovýhle muže, jo, chápu, že prostě vás to donutí se ptát sami sebe, jako jak to vlastně vnímáte, jak to máte. Rozumím tomu, jo, rozumím tomu, já jako vůbec se nedivím. Jo, a ono to možná půjde, Ne, já už se nedržím. Už se nedrží, on padá jenom vedle. Tady máš rampu a tady je moje auto. Chápeš? Tyč! Jdu si pro jogurt. Bum! Do píči, kurva. Pak spadl ti jogurtíček. Spadlo úplně všechno, holku.